nejenom budovy a movitý věci jako předměty jsou památkově chráněný. Památkově chráněný jsou prostě i třeba přírodní celky, nejbližší jako takový větší celek je vlastně památková zóna Slatiněnsko-Slavicko, říkám to dobře, to je údolí řeky Chrudimky od na sever směrem ke Slatiněnům. To je tak vlastně jakoby takový velký, i ten má svoji speciální ochranu památkovou danou zákonem. A tenhle ten park, který památkově chráněný ještě není, ale ta myšlenka se nám líbí, já ji tady podsunu panu starostovi. A tím ho tady vítám a poprosím ho, jestli by nám neřekl pár milých slov. Tak všichni vítejte. Myslím si, že spousta Chrudimáků nedocení kvalitu tohoto parku, protože ho neznají. Takže doporučuji využít opravdu na procházky. Myslím si, že za posledních let se mnohonásobně zlepšil jeho stav. A to já si za mě všechno. Vítejte všichni. Děkujeme a já ještě chci představit pana inženýra Papáčka z Národního památkového ústavu, který má na starosti právě parky. Jsem rád, že jste tak v jiném počtu v tomto počasí přišli do městského parku. Na úvod malinko se zastavím, proč dnešní den, proč právě městský park. Už více jak 200 let se veřejné parky zpřístupňují. Napadá vás ten první, který byl u nás zpřístupněn, nebo první park u nás?